Jestli jsi proximity hlas, tak to musí hrát Phasmophobia. Tam tvoje mluvíš a prostě většinou ten proximity voice Jo, to funguje. vím, to jsem někde čet, no. Jsi říkal, no. Je ta baterka zelená, tyjo. Počkej, tohle má být zelený. Jo, dobrý. No. Tak jo, asi jdem tam nazbírat ty, ne? No, já bych tam nazbíral ty. Jo, ale já jdu hledat ty fusky někde. No, však jo. Nejsou. A jich tam je 10 a... Tak já jdu třeba ten klíč od těch horních dveří, který byl, nevím kde. Podle mě ty fusky a tak se budeme knout až potom, co otevřeme ty. Jo, no, ale. Tak jdem zabít, no. Jsem strašně chtěl, ty vole. Musíme sem, myslím nejdřív. Jakože. Tam je to zamčený, ne? No, ale musíme, myslím, že to, aby se nám zobrazil, teďka jde ten klíč, ty vole, byl. On nebo nějaký ty místnosti. Ne, ten prej máme stabilní, ten klíč jede. Jo, ten vlastně jo, no, teda, ale. A nevím, ty vole. Kde jsme ho sebrali ten klíč? Tady už nějaký koje. A? Jo, to je tady ten tam. My lucky day. Super. Tak jsou zmizí, nezmizí. Ne. To je jumpscare hnedka na začátku. Týpek. Tady byl týpek s náma dřív chodil na Discord, ne? Co no. Napsal týpek a místo tam napsal jakoby, že jo, TA bug, tak napsal to Y, vole, dlouhý I, že jo, back, byl jako. Týpek, vole, my jsme potom říkali týpek, vole, vždycky. Mám tu pojistku. Jo, super. Pojistky jsou cool. No. Že budou víc cool, dokud to... Až vyvoláme karničku. A... Tady je další fuska. To je baterka. Tak nevím, jestli to chci zapnout teďka nebo ještě ne. Nechceš, myslím si, že nechceš. No jo, ale musíme, že jo. Mám další fusku. Máme tady 3 fusky v tom případě, 2 vlastně. Jednu musíme jako spále zničit. 3 fusky mám tady. Tady 3 fusky. Jo, tady jsou další. No, ty další 2. Běžím. Že nám se neotevřou žádný vezení, dokud prostě nepustíme. No, to je na piču. Tady je baterka, když tak našel jsem baterku. To myslím si, že stejně asi potřebovat, protože... Lékárničky, to asi taky ne. Tady jsou ty misky. Taky budeme potřebovat potom. Ne, to se nebudeme volat do té doby, dokud prostě nepustíme. A to prostě nepustí tam. No. Vole, tak ona není ještě si tak agresivní ještě, no. Není, ale příjemný to taky není. To ne, no, hlavně když vypadá jak nutná. No, právě. Všechno zamčený, vole, prostě všechno. Nás to nepustí, no, prostě. Tak jo, no. Ach jo, to jsme nechtěli, jsou nás slyšetele, hej, no. Fuska. Co tadyhle? Tady něco? Přední dveře.
Právě hnusně, ty ta píča. Jo. Nekrofil! Pínám. Super. Děkujeme. Zaslo ti to taky? Jo. Dobrý, už svítíme. Super. Doufám, že ji potkám, no. Ty vole. Už je tady pičus. Kde seš? Vozíčka, ty. Já jdu dolů dát tu fiusku a dokud ty další. Já jdu hledat fuse. 1, 2, 3, 4 jsou dole, jedna je v tom, to je 5. Jdeš do týdelny. To je kompletně random, vole, fakt, že jo? Jo. To je Ghibli, Christy a všecko, už tady není nic teďka. To se posral. Vozejčka, ty vole. Nahoře? Jo. Teďka jsem ho tady spálil. Chudáka. My říkáme bez nohy nebo kripl. Tak, mám klíč. Ošetřovna. LOL, jasně, to bylo zde zamčený, vole, to jsme hledali klíč sem přece. Jo, no. Já fusku a jdu dolů. Já mám taky fiusku, teďka jsem ji tam dal. Ty vole, kudy se dostanu dolů zase. Ty vole, zase tady ten, pičus. Bez nohy. Lord jim říká bez noha. Lord jim říká bez noha. Máme tady 4, 1, 2, 3, 4, 5 fusek. Já nesu další. 6, 7. Takže 8 jich máme, takže ještě 2 fusky v tom případě. 2 fusky a 10 misek. Misek bych to chtěl asi víc, protože když tam Krysa zmizí, tak ona aspoň... Že jo? Jo, no. To je. Klíč. Ty vole, od márnice, vole. Tam chceš jít, no. Horroce ještě vole do márnice, vole jít. Lídolny. Tak já se dopět dolů, no. Márnice je Krysa. Čekaně. Mám tady fusku dokonce. Tím líp. Východní ubytovna. Ale nevím, kde to je. Já tam asi možná vezmu i tu lékárničku dolů. No určitě, pojď jednu. Myslím, že jedna stačí nebude. Pojď 11 jich tam mám. Když to píču potkám, vole, jak se poseru teďka. V márnici, vole. Víc morbidní to nemohlo by, vole, než do márnice, vole. Jo, no. Za tebou. Cože? No. Mám plno klíčů a nic není odemčený ještě, zajímavý. Všechno je odemčený přitom. A ještě jsme tu piču ani nepotkali. No, to bych rád možná.
Ty vole, třeba tady třeba není, třeba je rozbitá, nespomne se třeba. Kežby. Tak mám raz, dva, 3, 4, 5, 6, 7, 8, pojistek, 9. Ještě jednu pojistku potřebujeme. Já nesu lékárničku. A viděl jsem ještě 2 cestou. No, ještě potřebujeme jednu. Když je přesně 10, vole, ale pojistek je tady miliarda, tyjo, tak to je jo. taky. Nebudeme jsme ošetřovnu, jídelnu a východní ubytovnu. Ještě. Bez tak zrovna tam budou krysy. No, musíme to odemknout všecko. Tady je západní ubytovna, jo. To ne, tak východní. Tu druhou. To asi ne. Hele, fuska. Tady je lékárnička ještě. Jo, beru. Třeba východní ubytovnu v tom případě. Ale nevím, jak se tam dostat. Tady je další fuska, koukám. OK. A, mám odemčeno, ubytovnu. Nice. Je tady krysa. A 2 misky. Míšky se budou A hodit. lékárnička. Blbý je, že teďka ty krysy vidíme, ale... Až je budeme potřebovat, tak tam no. nebudou. Je tady vždycky blue Že team, tam to hodiny, ještě vole. blue. To Aha. jo no. Jsem si žil hodiny, vole, tady těkat. Jo, to já taky. A nechci ale, vole. Když tady ta píča není, tak to bude easy hra, vole. Je, určitě je, ale... Si nepotkal ještě, takže já taky netřeba. Vůbec mi to nevadí. Tak. 2, 4, 6, 8, 9, 10. Jedna v tom je nasazená, máme 10 pojistek. OK. Teď to si nanosí 10 misek. A připravit si Já beru jednu ještě krysku do jednu toho. lékárničku pro jistotu. A půjdu pro misky, no. Já jsem nikdy neviděl misku, tyva, nevím, kde byla ta miska, kurva. Tady ještě lékárnička další na stole. Jo. Miska. Tak když umím nějakou krysu, tak je tu krysu. Nejdřív. Ty vole, kde jsou nějaký krysy? Další lékárnička. Ošetřovnu a jídelnu, ty vole, ještě musíme najít ošetřovnu a jídelnu. To jsou ještě klíče, co mám u sebe. Tak tam budou krysy. No to samozřejmě tam budou krysy. Jak na schvál. Musíme to projít asi nahoře ještě, no celý. To je zamčený, musíme odemčit. Fusku nechcem. Ty vole, je tady, ta piča. Našel jsem jí. Super. Tady našla poje piče tak potichu, vole. Jako co čekal, že půjde na hlas? Ne, ta našla poje, vole, prostě. A, krysa. Mám první krysu. V kuchyni. Na čekaně. Já hledám nějaký jídlo. No v kuchyni, vole, tam je všecko, vole. Tam jsou i krysy, bych řekl. Ještě. Je tam točí popelnice. Wow! Tak teď jsem se vám zasral. To, potkal jsi jí? Potkal jsem. Jo. Tak, jedna krysa už je na stole. Jo. Já mám misku. Teď jsem se vám poslal z tebe. Kde ta piča je? Někdy dole? Nahoře. Dobrý, tam nejdu. Přinesem krysu nebo misky? To je otázka. Já bych tam přines asi tyho misky, protože pak nebude muset hledat po baráku.
Jednu krysu a misky, no. Asi. Krysu... A pak ještě každý druh jednu krysu tím pádem. No. Pak ty tady budeme pičusové hledat krysy, tyhle, to se posereme. Musíme tady nejdřív pohodemikat, než to uděláme všecko, ale aby jsme věděli, kde jsou krysy. A ideálně si ty krysy zavřít prostě, no, zkusit a prostě dělat jeho styl. Tak, misky dáme sem. Ta krysa jak tam prostě stojí a jenom žere. Na té tý. Mě docela zajímá, která mapa bude nejhorší, jo. No, já četl, že tam máme jedna z těch nejhorších, no. A, krysa, jo. No počkejte, ještě brzo na krysu, Počkej, ne? Jo. To už jedno, tak... To už asi jedno jistý. Beru dolů. Papáníčko. Jinak to je ta krysa zrovna co jsem chtěl jako poslední, no ale ona nějak stejně zhrla, takže mu to asi jedno. Nejhorší na tom je, že tady jsou ty pičusové, co tady jezdí na tom vozejku. Ty spálíš hromadu prostě jenom, prostě ty energie jenom na toho pičuse, tohohle jednoho. Tím pádem potom jakoby nemáš energii na tu piču, na tu moli, že jo? A jelikož ji musíš 3krát stagnout, tak ty to prostě docela na piču. Dole ještě je to jedna místnost, kde je nějaký sál, jak je psaní a tam je ještě miska. OK. Já jdu přes márnici zase, ty vole. Márnice mi nahání hustý kůži vždycky. To mi nahání šla tohle mapa. Nevím, mě vystřelil ten barák asi je, než ta mapa. No nevím. Tam si nešel projít, tam měli tady uličky všechno. To počkej ty jatka potom. To ještě horší asi. Jo je. Tam ti totiž zabouchne dveře a nemůžeš odtud vylízt, víš. OK. 4. To asi nebudu hrát, no. A je tam taková šachta, kterou můžeš prolíst, ale on tam může taky, takže. Tak to musí mít ty perky, no, už nám vyleží. Tady je krysa, ty vole, krásná. Máme dole 5 misek. Já jdu ještě teda sem. Mám 6 misku a ještě tady je jedna miska. Tam jak jsem byl teďka v té ulici, tam vzadu, v té kuchyni. Pak to ještě povedeme mikat, no. Projít si všechny ty místnosti, no. Já to už nejdu solo, to už bude tam nějaká píču. Dva, 3, 4, 5, 6 misek. Takže 7. miska, máš ty. To dát ještě misku aspoň navíc, no, aspoň tady byla. No, možná i 2. No, možná i 2, možná i 3. Mě spíš víc jako by děsí to, že tu piču nikde nevidím. No. Nevím, z čeho mám větší strach. Ona se objeví. Já nechci, aby se objevila, já bych chtěla, aby se despavila, ty vole, já vůbec se neukazovala. Přes tu skurvenou márnici zase, ty vole. Mám další misku. Postačí nám 4 lékárničky, nebo tam mám teď ještě jednu? To je 8 lékárniček, ať máme. Buuu. Tež. Kary.
Tady další lékárnička ještě na stole. Mhm. Mě bolí prst z toho shiftu. Jo, mě taky. Asi si to nastavím, abych to nemusel držet, no. Co se to dá? Jo, co to bylo? Ona. Co to je? Kde je? Ona. Co řvá? Kde je? Nevím. Nevím. Musíme najít. To je nejhorší, že ona může skočit tím stropem, ty vole. Jo, jo. Já neslyším, vole, nikde. Já taky, ty vole. Tady, za tebou, za náma, za náma, za náma. Vidím. Dáme nahoru. Bez nohej. Krysa. On už je v klidu, ne? Ona už neběží po nás už. Já nevím. Proč utíkáme? Dole je dobrý. No tak musíme najít teďka ty vole. Ty 2 misky, nebo 3 jsme říkali. Jo. Ježíš, že se bez nohej, vole, pičus. Tady je něco za modemku. Tady je krysa. S miskou. Nemám misku. 2 misky tady jsou. To je nice. Já nemůžu zdrhnout, protože ta krysa by mi zdrhne, vole. Ty vole. Takový to, když nejnarazíš na schodech. Mě zdrhla ta krysa, ty vole, z té místnosti, kde jsem si zamkl, ty vole. Ty běž za tebou. Ty vole! Zamky. On tam je? Krysa tam je, myslím, no. Jo, tak. Tady jsou ty misky, Miska. no, tak máme misky ještě. Jo. Tady mám pryč, no. Jo, západní ubytovnu, musíme najít klíč od západní ubytovně. Tady je krysa. To tadyhle, to je oramčený. Já jdu s krátkou. Ty vole, ona je tady! Super. Ona je v té chodbě u nás! No, výborný. My tady můžeme jít, vole. Počkej, až odejde, no. Ona je v té chodbě, vole. Jdeme nahoru, si projdeme ty místnosti, musíme najít jídelnu. Krysa. Tak. Co tady je? Tady něco na té straně. To je zkratka, to nechceme. Tady na druhou stranu. Ona je dole, ty vole. Teďka vylezla z té chodby. Je pode mnou. Jo, ale... Pojď sem. Jsi, kam jsi šel? Nahoru, na schody, už jsem u tebe. Sem. Dáme krysu. Ne, on nám zrne krysa. No. Nic. Nic. Kam šla ta paní? Mám všechno odemčený. Ale Jo, tak ještě super. nám chybí jeden klíč. Přece. Jo, no. Chybí nám minimálně ta západní ubytovna, nebo co to bylo. Mhm.
Tam bude nejvíc krys, ti říkám. Jdeme asi dolů přinést tu misku. Jo, asi Ale jo, krysa. no. Krysa. Mhm. Jo. Nice. Máme ji tam zavřenou. Super. Otázka je, jestli to vyjde, no. Co ta paní je tady, nebo ne? Vypadá to, že ne. Myslíš? Nemusela by, já jsem ji viděl někde, jak i odtud vycházela, takže... Já jsem bez slova otočil a šel pryč radši. Já ji tam viděl a říká no. Ty jdete západní ložnice, ale tyjo. Nebo co to bylo? Ubytovna. Západní ubytovna, nebo co? Tady jiný klíč nevidím už. Mě bych ten klíč, mě bys viděl předsadit, že jo, ten klíč. Co to bylo? Nevím. Nechci to vědět. Kam jsi šel? Dál chodbou. Poběžel jsem to kolem dokola, tady jsem. Jo, vidím tě už. Tady nic není, tak musíme asi projít ten vršek celý pořádně. Jo. Hele, bez noha. Bez... Já už nebudu držet ten shift, vole, mě to bolí ruka, nebo se to dá nastavit, tyhle, že bych to toho. Dal se to tam, je tam někde? Oh, wow. Tady není tady jenom sprint, No dyť. ale já chci, aby ten sprint jako by byl push to sprint, že jo? To máš v tom, v hratelnosti, když dáš hratelnost, tak tam máš sprintovací režim držení nebo zapnutí. Tak hlídej, vole. Hlídám, Ono dáme dole ta pičo teď. vidím. Aha, zapnutí. Dobrý. Tak jo. Takže počkej. Tadyhle se dostaneme dolů. Tady žádný klíč nebyl. To víme 100%. Musí být někde nahoře. Vzadu, tyjo. Schovaný. Já se asi sprintovací režim vždy asi to vypadá. Ok, tady není, dobře. Protože stejně furt běháš podle mě. No většinu času jo, no. S tou bojí prostě, protože mačíš Včko, musíš mačkat znova. Tady je krysa. Tam nechcem. Teď mě srajou ty hodiny, ty. Ty vole, jsme to prošli tak 3krát, ne, nic není prostě. Jsme slepí, no. Tady je miská krysa. Tady u mě píská krysa, no. Já tady vidím jenom fusky, tak to musí být jedině jinde, to musí být v jiném patře asi, nebo já nevím. Zpátky. Jo. Máme tam krysu točí. No dobře, tak jdeme tomu, jsme šli tudy, jdeme dál. Tady něco hacká. Jo, a já to nejsem. Ale jde ty vole, to je hacká. Kam jsi šel zase? Dolů nevidím. po schodách. Po jaký skoro tady, jo, aha. To jo, přesně po těchhle. Tady je hackač. Když by hodil vole o závod, ty vole. Nemůže, vole. Tak kurva, jsme slepí nebo co? Jo. Všude byli už každý místnosti. Aby to nebylo tak, že se ti ten klíč spawne, tyjo, až bude nasraná, že jo? Tam psali by ne na internetu. Já nevím.
Jako měli by asi, no. Já tady vidím jenom ty logy. Tady nic se svítí, jenom ty logy prostě. Žádný jiný klíč už tady nikde nevidím. Baterku jsem tady našel jenom. Jediný, co našel, je baterka. To se bude hodit taky, no. Tyjo, nevím, jestli dole vzít ty baterky. Když tam dojde, ať si to můžeme přebít, víš, jakože, to UVčko. No jo, ale to spotřebuje teďka na ty beznohák. Já vždycky mám baterky pozbíraný a spotřeboval to na ty zvrdy. Ty vole, jako jo, hezký, ale já fakt jsem asi slepej. Protože jsem šel po schodech nahoru prostředkem. A nikde, za boha, jsem neviděl nic jiného. Ne, to, co jsme viděli teďka. Klíče došly. Našel jsem plachtu, ale to jsme nechtěli. Baterku jsem našel. Ty vole! Co? Hádej! Byla za tebou? Ne, přede mnou. Já bych asi nevšiml. A klíč, mám ho. Super. Byla to západní ubytovna. Nahoře někde. Neříkej, ale kde ty vole? Ani něco brečí ty vole zase. Jo. Mám to, je tady krysa. Jo, super, tady je ještě miska, další miska. A baterka. Tak to odneseme to, zamkneme to a odneseme to. Jo. Fakt. To je vůl. Bez nohák. Teď se od té misky, máme už asi 15 minut. Se snažím dostat skočit dolů, to nejde, tyjo. No. Tu se lekl, ty vole. Bez noháka, ty vole. Co, bude tam nebo ne? Ne, teďka ne. Ne. Tady je bez nohák, vole. What the fuck? 2, 4, 5, 6. 4, 6, 8, 10 misek máme. Jo. Si bych přinesl ještě 2 a pak jsem viděl 2 krysy a jolo. Jo. 3 krysy můžeme. To Jo, vyjde nebo vlastně, ne, no to je. Jo. Takže 2. Vole. Teď to začne. Jsme si měli to znovu vysrat, ty vole ještě. Jo no. Ještě by to chtěl pozbírat nějaké lékárničky po cestě, ještě jsem našel lékárničku dolů, já radši šoupnu dolů. Jsou tam 4, no, ale asi stačit nebudou. No já dám určitě ještě jednu dolů. Takže musíme se dát ještě lekálnu. To se bude lekat. No to se bude. Máme tady 5 lékární. Já mám další misku. Máme tady krysy v místnosti. Asi bych našel, akorát je problém to, že se tady pičovi znám v tom, takže jakoby jo, nevím, jestli tak. to jako... Takže já to nevím tu místnost to. stejně. No jasně. Já vůbec nevím jaká... Bacha za tebou. Nic. Drhám sem. Tady byla krysa v té místnosti, to vím. A byla tam i miska.
to vím taky. Ale nevím, kde byla další miska někde volně, tyjo, ještě. Já jsem teďka dones další dolů, takže je jich 11. Takový debilní tušení, že až půjdu zpátky, tak... Tak ji potkám. Ne, protože bylo to první, tak jsme si mysleli půl hodiny, jsme se báli, jenom kvůli tomu jsme ji viděli. Jo. Pak jsme zjistili, že vlastně nic nedělá. Pak jsme zjistili, že dělá až moc, když jsme zjistili, co máme dělat. Prvé. Ty vole, ona je tady u mě, ta piča. Ježíš. Jedu sem. Ne, tam je krysa. Jo. To si pamatuju. A nejsou tam i misky nahoru? 2? Myslím, že jo, ale jsem No, to ještě taky nepřinesl, že jo. Jsem ještě tu misku nepřinesl, že jo, ji nenašel ještě. Tadyhle vím, že je krysa další zavřená v místnosti. Tady je krysa další. Je tady nějaká miska aspoň? Tady je krysa. Vevnitř. Jo, další lékárnu. Kálnu. Tady není miska, ty vole, už tady asi ty misky nejsou, máme asi všechny vybraný ty misky už. Budou jenom ty 2 u ty krysy bez tak už. Tak asi nemá to. Já potřebuji nějakou misku teda, ale nevím, který to bylo. Mám misku, tak já nazrám si tu krysu, no, tuhletu. Tady je mě ještě jedna to, tady pojď ke mně, tady musím vzít misku. Jsem v jedné místnosti, kde... Jo. Doufám, že nebude dole. Dobrý. Já udržím krysu. Tak jo, lékárnu dole. Doufám, že ta piča nikde není u mě, ty vole. Doporučuji se neotáčet. Musím se otáčet, ty vole, jinak bych se posral. Se poseru, tak si těch 700, ale. Tady. Zavřít dveře za sebou. Vem si tam tu misku. A třeba ty papanice bude krysa, víš, mě napadlo. A kolik? Žádná. Kde jste svině? Oni reálně všechny ty krysy vyběhly pryč, vole. Oni proběhli tou zdí, vole. Jo. To je trapný, vole. Tak naproti ještě tady jsou krysy, no někde. Tam je taky zavřená krysa, myslím, tady v té místnosti, tady. Jo, tam je taky moc pocit, no. No, taky asi vem. Už dovnitř? Zavřem? Tady je. Tak jo, mám jí. No. Tak jo. Já si ještě na to napiju. A tady ještě jedna krysa, Okay. dobrý. Můžem? Zavřem si tam ještě krysa totiž. Tady nic ani už. Tady je krysa, tady je druhá krysa. Tady stejně musíme jít, takže... Tady v té místnosti máme taky krysu zavřenou. Jo, teď uteče druhou stranu možná, no, ale... Ne, tady je to zavřený, tady dole vnitř. Tady nulu, jdem na to. OK.
Poserem, ty vole. Ty tady bude schovaná za rohem, vole, já se totálně poseru, vole. Já tady projdu nejdřív. No jo, ale jo, dobře, jo, dobře to vymyšlený. Tak jo, tak si zatáhni, no. Době tam krysu o pojistku rychle. Je tam krysa, jde do pojistku, je tam pojistka. Ty vole. Dám si rychle tu pojistku. Je tam. Dámená pojistka. Beru misku. Teď musíme sklidit, pak můžeme jít teprve, no. No, otázka je. No musíme tam jít jolo prostě. No. Kdyby se mi tam chtělo, se nic nedá. Jak ne? Ty vole, jsem se lek! Ale, Kurva! Ty jednou se leknu, vole, a to a celých 7 stovek za bolestný, vole. bolestný. Ne, nikdo tady je, vole! Ty vole! Ne! OK. Idiot, ty vole, jsem slyšel se fuk od srdce. Kde seš? Já počkám asi dole u lékárničky. Ty máš lékárničku, já jsem se ti vzal ze spora už lékárničku. Jo, tak OK, tak. Jsem dole uprostřed toho stolu velkýho. Ty vole, ona tady chodí, vole, dělá to. Jo, jo. Jo, jo. Šlapity šlap, vole. Jo, jo. Mističku, vole, já jdu... Ty vole, vole, tady. Jdeme pro misky, pojď. Dám si tu svoji, co jsi ztratil, já jdu pro tu misku dolů. Co já vím, kde jsem ji ztratil. Tam je, kde jsme potkali, vole. Vozejčka posranej. Mně se vypadla moje místička. Tak se mluvou. Nebo já nevím. Je tady ta miska u mě, já na ní stojím. Kde jsi? Tady. Na chodbě. Vidím, počkej. Jo, Rychle. už jdu, jo. Jdeme, krysa. Mám krysu. Super, chytí. Já jdu hledat další. Tu jde dolů hnedka připravit. Mám mu další misku. Jo. Máme mi 6, vole, už. To je super. Pak se teprve posuneme. Ty vole, vozejčka. Běžím. Kde chodí ta paní, tyjo? Zlá. A to hraní. Já budu držet ten šiv jak pičus, vole. I když nemusím. Jo, jo. Kam jsi Mám šel? krysu. Mám krysu. Já ne. Já žádnou nevidím. Já jo. Dole je jedna teda. Široký Tak pojem tudy dole, jsem sem vole. vešel. Jo, tudy jsem se vešel. Wow. Vozejčka, ty vole. Ty vole, já procházím všechny ty chodby dole. Žádnou krysu jsem nenašel zatím. Našel jsem paní jenom zlou. To je super. To nechcem. Nic já do patra, no asi. Beru. Já ji vidím, no, tu paní. Já hledám tu Hezky si tam chodí. Paní jde nahoru. Tady je krysa schovaná, to vím o ní. Paní je sice nahoru, ale to nás netrápí, mě trápí to, že chci tu, že si to... Jenomže tam jsem já, no, to je tam kam jde ta paní. Já jsem tady taky, vole. Kde seš? Jenomže... Za tebou. Tam? Tam nemáš kam utíct tady.
Hledám krysu, vole. Jo, hledej. Já mám jednu v ruce. Hledám taky. Zdráme. Asi ne. Ty jde další krysa, ty vole. Paní, No. krysa. Jo, super. Tak ji vem jí. Čekám. Mám. Běž, Druhou to je ona, stranu. ta místnost zrovna. Co, která? Kam jsi šel? Jo, tahle. Tady to ta. Jo. Jdem na to? Jo. Bez nohej. Počkám. 3, Okay. 2, 1, teď. Je tam krysa. Rychle. Můžeš. Ještě jednou, rychle. Můžeš. Teď. Jdem bojistku. Jdeme nejdřív bez toho, bez misky a pak s miskou, nebo jak? Já bych vzal rovnou misku asi. Je jich tady dost. Jo no. Ona bude tady dole, vole. Jestli Jo, ji já unese, si taky vole, myslím. si poseru, vole. Že splnul z luky, vole. U mě už se stalo. Co to bylo? What the fuck? Ne, Je. už jsem selek. Kde je? Já nevím. To je možná ještě horší, než když víme, kde je, tyjo. Kde seš? Za tebou. Bacha naproti. Vozíčkář. Jo. Tak to se posral. Ty vole, ale já nemám lékárničku, kde je lékárnička nějaká? Dole jsou. Kde dole? Tam, kde máme ty Tady je. misky. Já jsem si prostě nevšiml, ona na mě od někud skočila, vůbec nevím odkud. Jo, ona je vedle nás! Kde? To je jako, že mě chytne znova. Ve misku a pojď! Já mám misku, nechal jsem tam misku. Tady je miska na stole! Jo, vidím. Mám misku. Jdeme hrát krysy. Jsem v patře. Já taky. Ty vole, já jsem přebyl to uvečko. Přebyl. Jo. Kde seš? Potřebuji pomoc. Kde seš? Za tebou. Jsi to spálil, aha. Jo. Mám krysu. Super. A teďka je ten důvodný stylu. Jo. Co to bylo? Rozhodně tam běžím, vole. Už tam běžím, vole. Když tak mi unese, vole, tak jsem v piči, vole. Tak... Já jsem za tebou, když tak. Dobrý. Máme jednu tu krysu. OK. Tak jo. 6 máme. 4 potřebujeme, takže potřebujeme ještě toho, vole, tohoto jedno, udělat ještě jednou celý vlastně. Ty vole!
A, je to zároveň voda, vole! Dolů. Dolů ti to je hovno platný. Musíme ji 3krát stagnout. Nebo ne? Jo. Ček, neřve. To zjistím, vole. Dobrý. Můžem. OK. Kam šla? Ty jdeš jolo, vole, já ne, já se tady bojím, vole, servo, to je jolo, vole. Jsi dobrý. Ne, to nebude dobrý. Jde! Já nevím, kde je lékárnička nějaká, je tam někde u toho lékárnička? Počkej, kouknu. Není. Ona fudí, vole, jak to? Ale že vždycky na mě, ne, prostě. Vždycky se otočí, vole, a vždycky slyším nějaký funění. Toto funění je ona, vole, já si říkám, co to furt celou dobu funí. Pojď dolů úplně Na ke mně, schodech já jsou to 2 nejdu misky, nahoru. ty vole. To jsem tam položil, vole, taky. Já jen tam položil tím, víme, kde jsou ty misky. Ke mně, na druhou stranu. Je tam vozíčka, bacha. Bacha. Nebo ty misky. Tady je piča. Ty vole. Ne, ona nic nedělá teďka. To se mi nějak nezdá. Že by nic nedělala. To se mi fakt nezdá. Teď něco dělá, vole. Tady je, vole, stůj. Vypremí. Ne, počkej, počkej do tebe, teď. Zdráme zpátky nahoru, na druhou stranu, úplně. To si děláš plně. To tě chytla? Jo? Ty vole. Prej ne, ona nic nedělá. Já nemám spalíčky zase, vole. Co to je? Hej, tenhle se posledně, až to bude hrát. Ty vole, já tady sedu, vole, z toho. Já jdu zase pro lékárničku dolů. My musíme sebou hodit, ty vole, už teďka, no, jinak nás vždycky chytne. My si bývali měli dát příště do lékárničky na schody. Jsou Ty blíž. jsi ještě neměl scare jump, ne? Teda jumpscare. Proč pořád já? Já neměl ani jumpscare, ty vole. Proč pořád já? Ale počkej, takže tě chytla to Nahoře je ten vozíčka na schodech, bacha. A rychle, vole, krysy. Já nemám misku. Na ty schody je ta miska furt, vole. Jo, mám misku. Krysa, Tak to se mám. někdo ji bere. Beri, když tak. Ber, Okej. nebo ji mám vzít já? Mám. Někdo ji má. Ty ji máš. Spálit, vole, to brde. Smysl, vole. Já jdu spálit, obě jedou ty krysy, vole. Osm. Máme, takže potřebujeme ještě to. Tady nechám tu krysu ještě, tu další. Jo. Máme 7, takže 8 máme, že potřebujeme 2 krysy, jenom a máme to, vole. A ty 2 To je krysy jsou tam super. v těch místnostech, vole.
To zní strašně jednoduše. Znohák! Kde jsi? Dole? Uj! Je před tebou, bacha. Je před tebou. Vím! Tohle není dobrý místo. Strej, dolů! To jsem vzori! To jsem vzori! Když taky vypnem, vole, ještě jako. Jdeme asi, ne? Jo. Jdeme teď speciální info místností. Já to risknu, počkej, když takový skerne. No to, ty vole. Dobrý. Já už jsem to dal tak 6krát aspoň. No tak to se posral, ne? My nemůžeme tady v tom rohu, vole, my jsme potom v piči. No, tak běž. Bacha, bacha! Dolů. A já jsem zase druhý, ne! On mě zase chytí! Ne, v pohodě. Já už nechci! Dobrý. Dobrý. Ne, ještě vrčí. Já si myslím, že už nic nestane. Ne, že bych jí chtěl kazit iluze, ale... No ale my potřebujeme ty poslední krysy, vole. Jo. To asi risknem. Pojď, potichu. Někde je! Kde je? Já se bojím. Jsme pro ty dvě krysy, vole, jsou v ty místnosti zavřených, co máme. Tak, no, super. Kam jsi šel? Jsem půl na stejném místě, vole. Počkej, já mám UVčko, vole, v piči. Vrať se. Ježiš. Bacha, běží! Ještě jednou a pak byl OK. Pojď zpátky. Já to mrdám jenom pro tu krysu, vole. Jo. Byla ta krysa, nevíš, ale? Nevím. Nic tady nevyznám, vole. Ne! Bacha! Tady všechno otevřený, vole. Mám lékárničku. Pojď ke mně. Kde jsi? Když řekni, kde je ta piča. U mě, teďka jde nahoru po schodech.
Můžu teda k Do tobě. patra. Jo. Já myslím, že ten crouch funguje dobře. Že on na nás No, podle mě nevím. slyší. Si myslím, že... Co jsi říkal? Zase já. Ne. Já nevím, kde to je miska, pojď sem dozadu. Pojď sem. Ty u mě nejde? No, ne. Kde seš? Kde jsi ty? Já jsem na schodech. Já jsem naproti tobě. Nebo naproti. Mám misku. Já taky. A hledám kejsku. Jdu dolů po schodech. Není dole? Na mě. No tak to jsi posral. Vozejčka. Super. Já jsem piči, vole. Já tě vidím, no. Máš tam lékárnu někde u sebe? Ne. Ty vole. Já mám lékárnu. Ale nevím, jestli stihnu to. Nestihneš, ona začne hnedka řvát, ty vole, to se možná vyplatí najít tu krysu prostě. Já vidím lékárničku, ale nevidím krysu. Já mám lékárničku u sebe už. Kde až jsi? V jakém patře? Já jsem úplně až nahoře. Já jdu dolů. Já mám ten perk na rychlejší to, když jsem mrtvej. Paka. Zkus mi říct, že za mnou, ty vole. Je tam náma, vole. To je vypočtený, vole, jak nás restneš, vole, tak jak mě restneš, tak instantně vole začneš toho křičet, vole. Máš misku? Nemáš. Nemám, někdy jsem mi nechal. Tak já mám misku. Chytla tě? Jo. Ne, já jsem mě malem sežel ten... Ty vole. Já jsem říkal, ale dostal infarkt, vole. Jak to? To nebych Jsi chytla, vole. mrtvej? Jo. Tady kostlivček nasraných, tyjo. Teda těch vozejčkáků. Ty vole, teď jsem to lekla, ale jak prase. Jde směrem dolů. Já nemám UVčko, mě sežere asi ten Kostя. Asi určitě mě sežere, já nemám UVčko. Ale je tu krysa. No a jsem v hajzlu. Konec. Ty vole, já jsem tam měl šťufy vozíčka u sebe, takže jsem mi padal UVčko celý. A vyjel pátý ze zdí prostě. Ty vole. Yeah. Nejdu další, vole. Mi stačí, vole. Ty vole, jak mě čeká za sebou, vole, jsem se lekl, vole. Dobře, vole. Chci vidět ty statistiky. Kolik stačí proti, vole. Nejdu další, vole. Stačilo by. Nerozdýchal to málem, vole. 7. No, to říkám, tyjo. 7, vole. Já 2krát. Fuj. A 5krát jsme jeli o to, no. 64 Jo. minut, ty vole. Už jsme to skoro měli, jsme byli, ještě 3 zbývali. Masakr. Fuj. Nejdu další, vole. To stačilo, vole. Ty vole.